Nevím, je to pičovina. Srát na to. Jaký skurvený Obi-Wan. Skurvený Star Wars, sedu na to, vole. Končím s tím, vole. Mám dost. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. A to je jak ten konec té epizody, on prostě vždycky ten Obi-Wan, vole. On je úplně neschopný kokot prostě. On nikdy nic nevyřeší. Co ne. Vždycky musí všechno někdo vyřešit. Tam máš vždycky možnost. Dostane se do úzkých. Udělá něco zajímavého, udělá něco chytrýho. Ne, buď ho někdo zachrání, anebo jsou, nebo jsou záporáci tak neschopní, že jim prostě uteče skrze jejich neschopnost. Mně taky, Torene, ty inkvizitoři, to je taková, já jsem doslova se snažil najít jedinou scénu, kde se nehádají, kde se nepohádají, když je tam víc než jeden. Ten seriál nemá doslova ani jednu. Oni, i když jsou tam v záběru na pár vteřin, tak aspoň v rychlosti úplně, Revo, nezapomeň, že jsi špíča, ty taky třetí bratře, ti do prdele. Prostě fakt nebo ani... Nebo na sebe aspoň vrčí, vole, Prostě fakt... Není tam ani 10 sekund, kdyby vedle sebe dokázali stát dva inkvizitoři, aniž by se začali hádat, jo. Ale ty vole, prostě tam jsou tak jako dobrý věci a jako ono na papíře, když se podívám na papíře prostě na celý ten seriál a na tu strukturu, tak je to jako dobrý, ale to provedení je tak zarážející, že to bolí. Jo no, jako je to fakt a hlavně... Fakt takový ty maličkosti ve stylu, tady by si i ušetřila, kdyby si prostě, jako, a já vím, že ta logika není jako úplně všechno, ale i ty dialogy jsou často hrozně prkený a divný. Jo, jako ale když, hlavně... Jenom Obi-Wan zabíjí ty troopery, že jo? A jsou tam dva troopři v místnosti sami, on se prostě objeví za jedním a totálně ho sundá a ten druhý trooper prostě namíří někam úplně do stropu a není odsud úniku a je to fé, neměl bys být spíš tak trochu vyděšený a v prdeli vidíš Jedi je jakoby, víš co, já nevím, je to takový jako, já nevím, přijde mi takový zvláštní. Nebo Reva, když vyslýchá tu Leju a úplně je sama hodnej i zlej Polda, jako kdyby měla bipolární vole poruchu prostě, je to strašně prostě... divný. Proč oni neudělají prostě aspoň trošku tu malou Leu zastrašit, prostě, že je zastrašená. Jako i dospělá Lea byla prostě zastrašená, když tam byl Vader a další. Jak potom máš respektovat, vole, jakkoliv tu inkvizitorku, když nedokáže, vole, vyděsit ani desetiletou holku, prostě. Jo, no. Jako, navíc Leia třeba hrozně nechce věřit Obi-Wanovi, ale pak úplně bez problému věří tomu Kingovi prostě, že jo, a jakoby... Já nevím, já to prostě nechápu, ty postavy nejsou ani napsaný jako konzistentně. Obi-Wan jednu chvíli střílí jako polobůh John Wick, tam úplně sundá 5 truprů, pak vystoupí 3 trupři a on se jim vzdá. A je to úplně... Jo. What the fuck? A předtím proč zároveň... meč už v ten moment, vole, když to došlo do tuhýho. Člověk si prostě říká, oni tam, vole, si schovávají to vytasení meče na nějaký velký moment a pak jako on uteče před Vaderem, Vader tam není ani vidět a on najednou ten meč vytáhne, aby ho schoval za 2 vteřiny. A je to úplně... Jo. Pičo, tak na co tady byl ten build-up? Na co jste si to šetřili? Toto mohl, vole, tahat ten meč už od první epizody. A jak najednou na něj prostě zautočí ten Vader, úplně obří, svítící, vole, věc, která neuvěřitelně hlasitě dejchá prostě a najednou úplně ještě se na něj vrne zpoza rohu. Ale prostě ten konec, jako jak tam přiletí teďka zastí ti piloti a prostě úplně to, jako to je inkvizitorská základna a prostě to nemá žádný protistřelecký nic. Ta jako planeta není nějak chráněná, jako jak se tam ti dva stíhají. Nemá to štíty, nemá to nic. A je tam to hromada TIE Fighterů teda, jako, ale ty TIE Fighterů... Tam si může přiletět prostě kdokoliv, kdykoliv. Je... Nikdo by nebyl tak hloupý, aby na nás zautočil. Ne, každý, doslova každý, byl byste úplně ta největší mňamka, vole, v celý galaxii pro kohokoliv, kdo prostě nemá rád Imperium. Ale mě prostě mrzí, že i kdybych přehlídl tady tyhle ty věci, tak ty teda máš konečně to osudové setkání s Vaderem, jo? Dejme tomu, že není tak dobře odvedený, jak by mohlo být ten souboj, ale dobře prostě. Chápeš prostě tu pointu, že prostě jako jo, obě je zesláblej, Vader si s ním hraje, pak tam máš teda ten dobrý moment, jako ho ten Vader prostě pomůčí v tom ohni, dobrý, sice dementně uteče, dobrý, ale co s tím dělají v té další epizodě, jako ten Obi-Wan má během koupání se v Bacta nádrží jako 5 flashbacků, jak je to špatný a hnedka v další moment prostě už je ready zachraňovat Leju, proč z toho prostě není aspoň trošku víc v píči, hej, prostě... Ale... Oh. První epizoda, Leia je unesená. Druhá epizoda, Leia je zachráněná. Třetí epizoda, Leia je unesená. Čtvrtá epizoda, Leia je zachráněná. Jestli se to stane ještě jednou, vole, tak já nevím. Co to je prostě? Nevím, je to pičovina. Srát na to.
Jaký skurvený Obi-Wan. Skurvený Star Wars, sedu na to, vole. Končím s tím, vole. Mám dost. Jako, ale je fakt, že natočený je to hezky celkem. Jo, jako některé ty věci celkem, jo. Jako ten ta střih, ty vole, je... Ten střih, to mě zaráží vyloženě. Mi fakt přijde, že jako youtuber, já nevím, jako, tě, já nechci zase někoho... jsem chtěl říct, že Ondra by to určitě nastříhal líp, ale ten aspoň něco fakt stříhal. Mám pocit, že já bych to nastříhal líp. Jako kdyby mi dali ty díly, takže bych prostě aspoň vystříhal pár těch divných věcí z toho. Hmm. Nebo jako ta Reva prostě, kdyby se podívala na ten tunel a úplně, kdyby prostě jenom řekla oh shit, určitě vede do doků prostě a vyběhla tam horem, tak aspoň dává smysl. Víš co, že tam je úplně, jo, je tu spousta tunelů, určitě tu, když šli do doků, to dává smysl a prostě by vyrazila do těch doků horem, tak protože by nevěděla kudy těma tunelama, protože jich tam je víc, tak ti dává třeba smysl ten konec a nemusíš tam teleportovat jak kokoti, víš co, takový úplně, prostě můžeš spravit úplně, můžeš to spravit jako v postprodukci, jestli na ní máš aspoň záběr ze zadu nebo něco takového, ty vole, já nevím. A celý to je takový, jako, prostě to postrádá jakýkoliv nápad, je to celý strašně jako líný, ať mi nikdo neříká, že ne. Jako i ten Obi-Wan, jak tam chodí po té základně, tak jako jo, hádám, že tam to aspoň bylo pěkně udělané, že tam fakt jako jde stealthy a prostě dává si na čas a dává si bacha. Jo no, pohodě. Akorát, já jsem tak čekal, že si vezme ten prostě oblek toho troopera, ty ne? Jo, jo, jako proč ne, že, ale... Ale jo, bylo to hezky natočený a mně se líbila docela ta čtvrtá epka čistě vizuálně a takhle. Jo, jako mě to prostě nějak už nesralo, ale ono je to prostě tak zarážící celý, že je to takový smutný, no. A... Jo, no. Já ani nevím, kolik... já ani nevím, jestli bych tomu momentálně ale... dal tyjo, víc než 2 hvězdy, tyjo. Jak bylo kdyby... svěží, já jsem teda ještě nedokoukal těch 7 dílů všech, těch Stranger Things, zbývají mi ještě 2, myslím. Ale to bylo tak svěží si, vole, potom pustit to Stranger Things a vidět tam nějaký ten... nějakou tu vizi, nějaký prostě ten režijní styl, prostě jo. Dlouhý krásný záběry, jo. Tu hravost celou, promyšlenost, že si tam prostě dávají s tím péči a tady prostě vidíš potom tohle a jako jenom, vole, dementní začátek nějakého utkání ve Stranger Things na střední škole působí prostě líp jak tady celý ten seriál. Pravda, no. Hele, stejný problém jak Boba, to já bych řekl, že Boba byl prostě nudnější obecně než ten Obi-Wan. Byl prostě nudnej, tam se nic nedělo. Jo no, ale aspoň měl ty 3 epizody s Mandem, který byly za mě fakt jako dobrý. A pak měl prostě finále, který bylo docela dobrý. Hmm. A kromě toho, tam aspoň jako se člověk nudil, ale nechytal se za hlavu z toho, jaká je to celý píčovina, protože... No, protože se tam nic nedělo. jo no, ale... Já nevím, jestli je to lepší nebo horší, ale aspoň třeba z toho střihu tě úplně nebolela hlava, víš co, že jako někdo běží s šíleným sprintem na pohled tak 200 metrů a trvá mu to asi 10 minut prostě. A nebo že někdo běhne do prostě tunelu a najednou se teleportuje na konec toho tunelu, nepotká lidi, kteří jsou v něm a takový věci prostě, které se tady dějou. Což... Je to... zarážející celý. Boba sice nebyl dobrý, jsem na Obi-Wan aspoň připravený mentálně. Jo no, jako... Ale oni ani prostě se nesnažijou, prostě to... Předtím člověk je aspoň, když ti lidi je omlouvali, že tady vole... ta Leia, tak tam říkají mu Obi-Wanovi jenom Ben, tak si to nespojí, tak jakože to... A tady doslova před ní řeknou Obi-Wan Kenobi. Ale ten subtext toho, když poprvé ho zmíní v celých Star Wars, který tady byly před 45 lety v kinech, je, že vy jste někdo, koho znal můj otec a já nevím, kdo jste, ale znal vás můj otec, čili chci vaši pomoc, protože je na vás pole. Co je podtext toho, co tam říká, že jo, prostě. Jo, no. Není to úplně... Víš, to ta fabrika, to řešil s Ratem na Discordu a Sondrou, že to MCU, každý 4 měsíce jeden projekt, seká se tak batě cvičky a není čas na piplání. Jako dobře, ale to MCU je, já nevím, třeba Hawkeye,
byl prostě, jako pro mě to nebylo nic úplně speciálního, co bych prostě musel vidět 50krát, ale je to prostě takový normální, příjemný seriál, na který se koukneš, dobře zapomeneš ho třeba, je tam pár nějakých blbostí, ale prostě je to tak nějak kompetentní, není to, víš co, je to prostě dobrý docela, jako koukneš se na to, zasměješ se, prostě pobavíš se, chill. Jo no, hlavně tam nemáš prostě tady tyhle legacy charaktery, který prostě bys to měl s tím nějak nakládat s úctou, když už to teda vykopeš. Jo no, jakože prostě jo, jako já taky nejsem úplně, mně se líbil ten seriál skoro i méně než vám dvěma, když na to přijdete, jo, ale nevím, tak podobně no, asi bych mu ve finále ty 4 taky dal. Já se vždycky zarazím na tom, že si to mám dát 3 nebo 4 tomu Hawkeyeovi, jo. Hm. Jako po Obi-Wanovi, já mu dám 4. Ale jako, mě ten Obi-Wan, já jsem se na to ani nějak jako netěšil většinu času. Já jsem celou dobu říkal, že to bude prostě ojeb, ale prostě teďka, jak to vidím, tak tam vidíš prostě ten potenciál na dobrý příběh nebo na dobrý momenty a na něco, co by nemuselo být ani tak jako úplně prostě zarážející, ale... Mně přijde, že i ta archa je celkem jasně daná, jakože ty máš Obi-Wana na konci toho prostě druhý, třetí epizody, že jo, který odchází do toho vyhnanství a něco, že jo. No, tak bys mohl mít, jak sleduje toho Luka a vidí v něm hodně toho Anakina a rozhodne se, že ho teda nebude trénovat prostě a pak třeba i může jít na nějaký to dobrodružství, víš co, a u toho třeba ještě umře nějaký další žajové, který potká cestou, jakože si řekne, tak zkusím dát dohromady třeba Jedi, vykašlu se na Luka. Minule, když jsem začal někoho takového trénovat, tak se to všechno dojebalo. A pak prostě, nevím, Imperium zabije všechny ty Jedi a on se vrátí a je z toho špatnej a tam to může klidně skončit, jako bylo by taky smutný a divný, chápu, že Disney tohle asi nenatočí, ale prostě, jakože, já nevím. No tak jasný, no, tady jako třeba někdo mi psal na Discordu, že jako, jak je třeba ta Deborah Chopiča nebo něco takového, já jsem říkal, hele, jako vůbec bych ju třeba úplně nehanil třeba za některé ty rozhodnutí, protože podle mě to je z velké části producentský vypočítaný kalkul, proč jsou tam jako, a proč je tam Leia, proč je tam prostě tohle všechno a tak, že jo, proč tam musí být Vader a tak dále, takže... Já jsem slyšel, že tady to měla hodně v rukou ta Caitlin Kennedy, že jako oni chtěli udělat toho, že jo, Darth Maula prostě a chtěli jako udělat znovu vlastně ten fight, co byl v Rebels a chtěli tam mít prostě toho Maula na té planetě a Obi-Wan, jak se s ním nahání a jak se snaží, aby ho nedovedl k tomu Lukovi a takový věci prostě a pak ten souboj jako znovu. Jenomže jasně Disney chce dojít známý postavy, ale tak jako... Ti fanoušci si za to taky můžou tak trošku sami, že jo? Když jim jdou na ruku tady s tím vším. Ještě to byl zase fanservice. Já mi to taky nepřišlo jako nějak moc dobrý nápad, takže... A proti tomu jako souboj s Darth Vaderem mi přišlo jako... Je to ten samej fanservice, ale aspoň takovej no, jako zajímavější prostě. Aspoň jsme to neviděli. Jo no. Já to nevím, no. Jako já jsem mi dával aspoň nějaký ten kredit, vole, za tu snahu. Udělat nějaký jako propojený univerz, kde máš prostě, kde to bude jako, nebude si to úplně protiřečit, že jo, budeš to mít protkaný jak hrama, tak seriálama, tak komiksama, všechno bude se vším nějak souviset, ale jako nestálo to za to, rovnou mohli nechat ten expanded universe, ale tak to by si potom nemohli udělat vlastní filmy, že jo, takže... Ach jo. Jako tam prostě jediná cesta je, vole, se úplně vysrat tady, vole, na celý tohle zasraný období, protože to už mají tak dojebaný vším tím, co dělají, vole. Že prostě jediný, co je může zachránit, je, vole, rozjet to od znova, prostě skrečnout to a začít to někde v té staré republice, úplně od znova, s volnýma rukama. Tady jde vidět prostě, jak to, že mají ty svázané ruky jim strašně škodí. A nemůžou dát nikomu tu kreativní volnost a pak to podle toho vypadá. A i když mu nedají, tak to stejně jako nemají nějak vole ošefovaný, takže to je tupé jedno. Jo no, jakože dost lidem se to líbí, upřímně se mi zdá, a Dariusi, třeba Boba Fett chytal docela hate a 9. Star Wars a 8. Star Wars taky jako dostali hate, že jo? Ale zdaleka jako největší proti třeba Boba Fettovi. Solo dostal tak trochu neprávem hate, jako. Ten byl spíš tak všem, no.
Jo, no, a ono už je to na 70%, což je asi normální prostě. Ale tady už aspoň ty, ta třetí a čtvrtá epizoda jsou v modrých číslech, no, což mě teda překvapuje. U toho Obi-Wana, že jo? Jo. Hmm. Boba Fett má třeba jenom jednu epizodu v modrých číslech. Solo byl prostě jako ta nostalgie ohovně, tak nějak jako hrozně zbytečný film prostě. Já nechápu i to, že jdou z High Republic do minulosti, já by Disney bych prostě schypnul jak 100 let, šel do budoucnosti, k minulosti se budou pořád snažit srát nějaký odchazy, propojování, doplňovat věci. Jo, no. No. Klidně jdou do budoucnosti, klidně. Já nevím, ať si dělají, co chcou, mě to jedno. Teď už jo, no. Už. Jako v minulosti jsou události, které by lidi určitě zajímaly, takže a dá se to s nás jako clickbaitit prostě. Ale hádám, že to Star Wars sama o sobě bylo jako značka, která lidi do toho kina prostě dotáhne. Ale i ty Bad Batch, no prostě, ježišmarja, já nevím, ale Star Wars prostě no. Vadná várka. Sedu na to, na žádný Bad Batch už se dívat nebudu, vole. Na nic už taky se dívat ne. Nebudu. Sedu jim na to. I am broken. Jsem furt nedokoukal ani tu první sérii. To upřímně nechápu, za mě je Bad Batch možná i horší než Obi-Wan, jako já nevím, teda přijde fakt strašně špatný. Jo, je to nuda, no, jako. I když to je o ničem. Horší než, tak stejný jako Obi-Wan, hádám, já nevím, to. A u Obi-Wan aspoň něco cítím. Zklamání? Ale aspoň něco. Tam cítím občas aspoň nějaký záchvěv něčeho pěkného a potom zklamání z toho, jak je to špatný, ale pravda. Bad Batch necítím vůbec nic. To je prostě dívat se jak na stěnu bílou. Jako jo, no. A, ale Ewan McGregor hraje fakt dobře. Hraje, no, ale tak jako nemůžeš to postavit jenom na hereckým výkonu. Prostě nejde. Jako, já se ale úplně říkám, ty vole, kdyby někdo prostě kdyby si vzal, já nevím, Eggerse a nechal Obi-Wana jenom halucinovat a bláznit v poušti, vole, 6 epizod, tak by to bylo tak skvělý, víš co? Jo, no, to by se sice nikomu nelíbilo, ale já bych byl šťastný. Jo, no. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.